A máme před sebou sérii na ruce, zpevníme bříško, záda, dáme si celkem 4 cviky. A půjdeme po 16, nejprve pomalu, potom budeme zrychlovat. Ramena nech dole, hlavu nahoře, povol si lokty a pojďme pomalu do nůžek, jo? Jenom před, upažím, překryju a upažím. Zkus se u toho neprohýbat, jo? Je to pořád s pevnýma zádama, pokrčenýma loktama. Neděláš tohle, ale jsi tam pořád zpevněný v core, ve středu těla, jo? Pojďme ještě 8, 7, 6. Poslední 4 před námi, pak si dáme pravou ruku nahoru do vzpažení a levou do připažení k tělu, potom na střídačku druhá, jo? Pojďme na to, jenom dolů, hop, zvedni a vrať. Zatím jdeme v pomalém tempu, nikam nespěchej, hop, vrať, hop, vrať. Tak, to stejné, pojďme ještě 8krát, drž, drž, 8, 7. A zase ramena dole, pokrčené lokty, poslední 4. No a ruce potom necháme před sebou a půjdeme jenom stahovat lokty vzad do svícnu, jo? Pojďme na to, jenom vzad a vrátit. A opět neprohýbáj záda, udrž je pěkně pevné. Udrž ještě 12. Tak, ještě pěkně držíme, ramena nech hezky od uší. Ještě 8. A poslední 4. Tak, no a poslední, jenom mezilopatkové svaly, paže od sebe a jdeme stahovat lopatky a lokty k sobě, jo? Zase máme 16. Tak, ještě drž. Dýchej pravidelně. No a poslední 8 před námi, pojď. 8. 7. Druhá série nůžek v trošku rychlejším tempu, ještě 4. Jo a nemusíš vracet potom ty ruce úplně do upažení, stačí před tělo. Tak připrav a pojďme na to, jenom hop, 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 hop. A drž ještě 8, 8, 7, 6, poslední 4, no a paže jdou od sebe, jedna nahoru, druhá dolů, hop. Hop, zase nemusíš až nahoru, stačí jenom lehce před tělo, ať nekmitáš zády. Drž ještě 8, 7, 6. Poslední 4 a ten svý sen necháme v pomalém tempu, jo, pojď. Hop, vrať, jenom pomalu. Tak, ještě udrž. No a opět máme ještě 8, i když jdeme pomalu, jo, pojďme na to. 8, 7. Poslední 4. No a zase nás čekají mezilopatkové svaly a opět budeme trochu zrychlit. Pojďme na to. Hop, hop, stáhni, stáhni. A pojď ještě 8, 8, 7. No a ještě třetí série ještě zrychlíme, jo? Pojďme nůžky v tempu před sebou. Jenom hop, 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 hop. Drž ještě. No a zvykli ještě maličko. Nech pokrčené lokty. No a ruce nahoru, dolů. Opět trochu rychleji. Hop, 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 hop. Drž ještě. A zkusme opět zrychlit. Lehni zády, pěkně to udrž. 4, 3, 2. Lokty svícen, pomalu. Tak, ty necháme zase 16krát pomalu, jo? Pojď ještě 12. A ještě 8. 8. 7. 6. Udrž ještě 4. 3. No a opět jdeme lopatky a trochu zrychlíme tempo, jo? Pojďme na ně. Hop, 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 hop. Tak. No a musíme ještě malinko zabrat víc. Udrž ještě. A povol.